Zdravíčko. Pro začátek kopule poněkud pokročila. Udělal jsem do ní díry, trošku jsem to prosklil. Tady ta věc kolem těch svítících kamenů, to je listí. Momentálně je průhledné, vypadá to tak, nevím, možná trochu divně. Ale v noci, když se setmí, tak se to zezelená a dělá to docela dobrý kontrast s tím pískovcem. Uvidíte ještě. A mám teď přehled o tom, co je za denní dobu. Jestli je den nebo noc. Stačí se podívat nahoru. Tím středem proskleným ještě nakonec bude pravděpodobně svítit maják. Až ho získám, tak tam bude paprsek k nebi. Můžeme se podívat ještě zvenku. Prosklil jsem celou tu spodní část, jsem prosklil a trošku jsem tu tady v okolí urovnal. Částečně jsem to už vysekal z těch okolních skal, takže už to vypadá podle mě docela efektně a zajímavě. Tady tak z boku se můžeme ještě podívat. Tady jsem si udělal políčka, dýně, melouny, brambory, mrkev. Tady tedy má kopule. Vzadu ještě to není dosekané, tam ještě je kus velký kopce, který ještě pořád musím odstranit, aby ta kopule stála na planině. A dneska, minule, jsme končili s tím, že na získání Ender Pearl to bude chtít meč, který bude mít kořist. Jak vidíte, kořist 3, meč, který jsem pojmenoval kořisťák, už tedy mám. Mám tam docela pěknou sadu těch kouzel, akorát to odražení by tam asi nemuselo být. To mi moc nevyhovuje, že odlétají nepřátelé, hlavně na kostlice je to nepříjemné, protože oni střílí na dálku a nedá se k ním dostat. Když je odrazím, tak oni pak z dálky na mě střílí. Ideálně neodrážet a hned na místě je zmlátit. Trochu se to hodí na creepery, ale taky bych uvítal bez. No a při té příležitosti, když jsem to kouzlil všechno, tak jsem vlastně poprvé zkoušel kouzlení ve verzi 1.8. A to mi připadalo docela zajímavé, co jsem všechno při tom zjistil. Takže si uděláme výlet. Už teďka stejně mám krumpáče mi končí a lopaty už jsou na konci a luk bych potřeboval taky pojistit a podobně. Takže si zajdeme do Nedru na tu XP farmu a ukážu, jak to teď je s tím kouzlením ve verzi 1.8 a nakouzlím si teda ty věci. Takže ještě potřebuju 3 úrovně na 30, úroveň zkušeností na 30, abych dostal, takže ještě 3. Takže si tady mezi tím jsem si nazbíral nějaké ty blazy. Čekám, až tam všechny spadnou hezky. Zavřu jim to. Přidusím. Rutina. Tam. Dvacet osm, 29, ještě kousek, vyjde to, doufám, že jo. Nebudu muset čekat ještě na další. Těsně. A takhle těsně, tak to je věc. Takže vezmu meč a ještě tady dobiju jednoho. Tak a mám 30. OK, a teď se na to podíváme, jak to teď funguje. Střílej po mně. Po kom? Proč?
Takže... dobrý, nenechám se rozptylovat. Co já chci? Já si v tom musím udělat pořádek hlavně. Chci například okouzlit nůžky, protože chci trvanlivou. Začnu takhle divně. Když je tam dám, tak to nejde. Chácha, nůžky se nedají. Nůžky se dají jedině přes knihy asi. Aha. OK, tak nůžky nebudou. Tím pádem, co tu mám? Tím pádem já asi vlastně okouzlit moc nechci, takže to ukážu jenom tak na prázdno, že by. Dejme tomu, dám tam lopatu, ta na ní není žádné kouzlo. Já vlastně chci spojovat, ne, tu mám novou lopatu a ty dvě spojím, takže nic, dobře, dám tam lopatu. A ono mi to nabídne tři úrovně. Vyžaduje to lápis, tentokrát už po novému. A tady vidíte jeden lápis lazuli, dvě lápisy a tři lápisy. A zároveň to je za 1, 2, 3 ty úrovně. Teďka už to nestojí 30 bodů, ale stojí to 1, 2 nebo 3 jenom body zkušeností a 1, 2, 3 lápisy. A tady to je klasicky, to bylo už i předtím, kolik musíte mít minimální množství, aby vám vůbec nabídl tu možnost. Takže já chci za 30, protože to jsou nejsilnější kouzla, což mě bude stát 3 lápisy. A dokonce se to teď dozvím, že jedno z těch kouzel, které dostanu, je účinnost 3. Může být jenom účinnost 3, ale můžu dostat účinnost 3 plus ještě něco dalšího. Ale ty něco dalšího už se nedozvím. Když budu nižší, tak jenom účinnost 2 a tady dokonce účinnost 1. Ale to teďka náhodou tak vyšlo, že to jsou všechno účinnosti. Ale ty kouzla mohou být různé. Když tam dám něco jiného, neokouzleného, mám něco ještě, na čem není kouzlo, jiná lopata, to bude to samé. On si to pamatuje vždycky pro stejný předmět, to znamená ze stejného materiálu vyrobený stejný předmět, nabízí stejná kouzla. Jo? Pro všechny diamantové lopaty teď nabízí stejné, pro všechny diamantové krumpáče stejné, jiné než ta lopata, ale zase všechny diamantové krumpáče stejné. Když tam dám luk, tak mi to nabídne pro něho zase nerozbitnost 1, odhození 1 nebo sílu 3. A tím pádem, když mi nabízí něco, co se mi nehodí, řekněme, že chci ošantovat lopatu a nechci účinnost 3, tak musím, jediný způsob, jak to změnit, je prostě udělat nějaké kouzlo. Takže jedna z možností je použít knihu. Na knihu mi nabídne zase nějaké jiné, že například obrana proti střelám, obrana 2 a sílu ohně 2. Pokud mě něco z toho vyhovuje, tak já si to můžu hodit na knihu, dodám tam ty lápisy, podle toho, jakou sílu chci, a hodím si to na knihu. Tím se to posune o krok, celý ten systém, a teď, když tam dám potom tu lopatu, tak mi to na ní bude nabízet jiné kouzla zase. Po každém okouzlení něčeho se změní ta nabídka. A nebo, když mi to nevyhovuje ani na tu knihu, že to je kouzlo, které prostě je k ničemu, tak jsem přišel na to, že nejlevnější je asi udělat si dřevěnou lopatu, na to je nejméně dřeva potřeba, a hodit si na ní to nejslabší kouzlo za jeden lápis a jeden experience point, jo, předvedu, dám tam jeden lápis. On mi na tu lopatu hodí účinnost 2, přijdu o jeden lápis a o jeden bod, mám teď 29. Lopatu spálím, protože to je mi na nic, dostal jsem jo mimochodem, jo, nejenom tu účinnost, ale i nerozbitnost 1, to bylo to, co mi tam neukázal, on ukáže vždycky jenom jedno z těch kouzel. Takže mám teď lopatu, nerozbitnost, účinnost, jako budíš, můžu s ní třeba chvilku kopat, nebo ji prostě spálí mi dřevěná, ale hlavně se mi teď posunulo, když tam dám zase lopatu, tak už mi teď nabízí nerozbitnost, něžný dotek a štěstí. Jo, změnila se ta nabídka. Takže si myslím, že taková jako dobrá strategie je mít dřevěné lopaty, mít knihy a pak mít to něco, co chcete skutečně očarovat a pomocí těch knih a lopat si s tím tak dlouho kroutit, až se v nabídce objeví něco, co na tu lopatu opravdu chci. Toť zhruba vše, co se týká očarování. Já jsem zjistil, že si vlastně teďka nechci čarovat, ale chci si tady spojovat spíše věci. Čili mám tady právě dvě nějaké už z posledních sil meloucí lopaty by tu měly být, pokud vím. Ta má jenom už 47, tahle má posledních 38.
takže za 11 je můžu očarovat, mám tady nic a tady mám účinnost 3, nerozbitnost 3, takže mi to udělá účinnost a nerozbitnost. Ještě zkusím opačné pořadí, takhle je to za 11 a když bych dal takhle, tak je to za 2 jenom, protože tahle je pojmenovaná není. Aha, tak dobrý, účinnost 3 a nerozbitnost zůstane. Ale dívám se, jo, a vydrží to 272 místo těch 47 plus 38. Takže to by šlo, získám lopatu, která bude očarovaná a bude mít delší životnost, bude mi to stát jenom 2. Ještě si ji přejmenuju, což bude stát 3, což je furt dost v pohodě. A přejmenuju si ji proto, aby v budoucnu další její očarování nebo spojování s jinými lopatami nezvyšovalo cenu. Co je ona zač? Účinnost a nerozbitnost. Tak to dáme UN, jenom snad si to budu pamatovat. Takže mám teď posílenou lopatu. Tady mám ještě obyčejnou lopatu, tak na tu bych si mohl zkusit nějaké kouzlo hodit ještě. Třeba. Jenomže teď už nemám těch 30 potřebných, abych na ní dostal štěstí 3, které by se hodilo. Nebo něžný dotek. Lopatou se nic takového moc neřeší. Nerozbitnost, nerozbitnost, nebudu to hrotit, nechám si obyčejnou lopatu. Chtěl jsem ještě spojit tady s tím, ale ještě než ji spojím, tak ji asi trošku opotřebuju, abych, tady je dost málo, šlo rychle, jestli bych si ještě dal 30, ne, nebudu to řešit, a tady už se dere pigment. Takže jo, takže jsem si vyrobil nějakou trošku lopatu, která vydrží 272, to je málo. Já obětuju asi tady tu, která je skoro neopotřebovaná a spojím ji ještě s tou okouzlenou. A nebo aspoň si... Ne, to nemá smysl. Na lopatu si dávat štěstí nebo něžný dotek podle mě moc nemá smysl. Lopatou se nic takového netěží, pokud vím, co by, u čeho by to dávalo smysl. Takže jo, já je prostě spojím za 3 anebo za 12, tak to radši za 3, ale výsledku bude pořád mít účinnost 3 a nerozbitnost 3 a budu mi to stát jenom 3, ty jo, jdu do toho a budu mít lopatu celou novou komplet s plnou zase schopností, takže mám lopatu. Tady mám ještě pořád ty krumpáče s něžným dotekem a účinností a tady mám nerozbitný krumpáč a já bych paradoxně chtěl opravdu jenom z nerozbitnosti a bez účinností, protože zbytečně výkonný krumpáč, s tím se pak nedá kopat ten můj pískovec, hned to rozbíjí všechno. Ale hold, tadyhle bude mít účinnost 4 a nerozbitnost, což bude extra výkonná a bude mít ještě štěstí na sobě, no. Rubí, já mám všechny olpaty totiž takovéhle, ta je taky. Teda všechny krumpáče takové výkonné. Ale mohl bych, já tu mám ještě v bedně, nemám. Mám tu v bedně jednak spousty slušnějších kouzel, tady mám některé slabší kouzla. To jsou právě ty knihy, na které jsem si házel, když se mi to nehodilo. Tady mám taky účinnost 4, nerozbitnost 3. Jo, a tady je diamantový obyčejný, aha, že bych ho spojil tady s tím. Já bych potřeboval na něj vlastně jenom už tu trvanlivost a nic víc moc bych ani nepotřeboval. Šlo by to? Nešlo. Nerozbitnost 1 maximálně. A co kdybych tam dal knihu? Nedalo by mi to. Nedá mi to nerozbitnost na knihu. A mám nějakou knihu s nerozbitností. Myslím, že tady něco bylo. Tady je někde... Nerozbitnost 3. Zároveň je tam síla a návnada, což je škoda, o ty přijdu, protože když to použiju na krumpáč, tak síla je pro luk a návnada je pro udíci, takže to se zruší, ale to by až tak nevadilo. Ještě nějaká jiná kombinovaná věc, ze které bych si vzal jenom tu nerozbitnost. Vypadá to, že ne. Ne. Tak já použiju tady tu knihu, oj, vyhodil jsem si nůžky, pojď, to nejde, já mám plno, aha, tak si něco odložím
A už jsem to vzal, jo. Takže si to spojím. Jsem to říkal, že chci vlastně řešit, jo, ten krumpáč obyčejný. Diamantový krumpáč a tady nerozbitnost a dostanu, ano, diamantový krumpáč obyčejný s nerozbitností za 3. Takže jo, to bych si nechal. Nazvu ho odolný. A za 4 body mám krumpáč na běžné kopání. K němu mám ty 2, něžný dotek a štěstí. A tím pádem tenhle ten někde odložím. Tento můžu spojit zase teoreticky štěstí 2 a štěstí 2 dohromady by mi mohli hodit štěstí 3, takže když bych, jo, jsem tu, když bych spojil tyhle 2, z nich má každý štěstí 2, tak by mi to hodilo štěstí 3, no a na to nemám sice, a dokonce účinnost 5, to by byl ultimátní krumpáč na štěstí, takže pohoda, to by šlo, to by byl, no, mega a stojí 25, což teď nemám, a když to dám naopak, tak stojí stále 25. Takže si musím ještě nachytat nějaké... Aha, a tady mám nerozbitnost 3, krumpáč, který jsem mohl spojit tady s tím. Toho jsem si nevšiml. A měl bych, že jo, plně obnovený krumpáč s nerozbitností 3. Nemusel jsem plýtvat tu knihu, na které byly ještě jiné kouzla. No, tak smolík. Potřebuju 25, takže si ještě nachytám. Prostě budu si tu ještě tady s tím hrát, zhruba tak, jak to vidíte. A to udělám mimo záznam a pak si zase ozvu. Tak jsem tu ještě zpátky. Mezitím mi to taky spadlo a prostě různé problémy byly. Je jich tu teďka 126 zhruba. Takže zkusíme na ně hodit ten vrhací lektvar, jo, nejdříve musím ale přidusit. Pak na ně zkusím hodit lektvar, co to udělá. To bude, měla by to být teda řádná zátěž pro počítač. Tak to začne asi cukat a kdo ví co, no jsem zvědav. Tak šup. Iha. Mě to nějak hodilo dopředu, ale kuličky jsou efektní. 14, 15, 16, nic nevidím, můžu se přepnout, hele. 20, 22, 24, 27, ještě si vezmu ty tyčky, na 28 to vyšlo, ještě má málo, dobrý, no, takže ukázka, jak to vypadá, když se jí hodně narásejme tím lektvarem. Tak to zase střihnu a za chvíli budu zpět. Díky střihovým kouzlům je teď o den později, druhý den, předchozích 17 nebo 18 minut videa je ze včerejška sestříháno a teda byly to vydřené minuty, protože prostě mi to hrozně nešlo, ne hraní, ale nešlo mi točení. Trápil jsem se s tím komentováním, měl jsem z toho blbý pocit, fakt jako to je teď. To bylo jedno z nejtěžších, nejméně zábavných, nebo jak to říct, točení a stříhání. Ale dneska už se nějak cítím líp, takže pokračujem. V některém z minulých dílů, v díle v dílech o lektvarech, jo, už vím, se Artём Blaškovič, což asi Blaškovič je narážka na Wolfstein, předpokládám, Artём nevím, Artём zní rusky, se ptal, jestli když mám ten lektvar ohnízdornosti a plavu v lávě, jestli to neničí brnění, což je dobrý dotaz, to mě nenapadlo, takže to teď vyzkouším. Mám tady lektvar ohnízdornosti, podíváme se na brnění, tohle je naplno, tohle má 203, ještě zbývá, zase naplno a 153. Takže 203 a 153 si stačí pamatovat, případně to bude vlastně ve videu. Vypiju teda lektvárek, skočím do lávy a uvidíme. Ohnivzdornost 8 minut běží, tak. Hopla! Blum, blum. Takže takto. Chvilku si tu poplavu, ale to je fakt hloubka, tyjo, tady musí být... Uvidím
na dno něco, stoupnu si na nějakou kostku, podle mě ještě furt klesám, to by šlo vidět tady, že jo, Y24, aha. Jo, je tam vidět něco málo, jo, tady je vidět. Ty, já můžu teď se podívat? Můžu, no, a co to dělá? Tady nic, 203, tady nic, 153. Takže ne, odpověď zní ne, neníčí to brnění, což je dobře. Jaká je to teda hloubka? Jsem říkal, že to má hloubka 24 a schválně, když se teda teď vynořím. 1, 2, 3, 4, 5, 6, asi 7 kostek hluboká láva. Slušné. Tak, takže to by bylo z nedru. Aha, ještě zpátky. To je úplně stejně jako minule, když jsem tady poprvé taky skákal do lávy. Tak jsem vylezl stejně a zase zpátky jsem to obcházel. Tak. No a jelikož, jak jsem říkal, už to má 18 minut, nebo mělo, než jsem před tady tím střihem, tak už žádné velké akce dneska nebudu organizovat, už nepůjdu do Endu zabíjet draka, to by se protáhlo. Na to chci vyhradit samostatný díl. Takže spíš už jenom uděláme, počkám, až dohořím. Nebo tady můžu skočit do vody, tady by někde voda, kousek výš, pokud to nepřejde samo. Už vám jenom udělám prohlídku novinek. Tak, jsem se uhasil. Takže jednou z novinek je přestěhovaná stromová farma. Tady. Tady dole je teď taková super stromová farma. Nevím, jestli to jsme si už říkali minule, tady ta konstrukce je tu kvůli těm dubům, aby jim narostly listy až dolů, aby se tu dalo chodit, aby to byla vlastně výška na dvě kostky volná. Duby občas teda mají ty listy až dolů a tady to způsobí, že nemají. Břízy tak to nerostou, ty sami mají listy automaticky ve výšce 2, aniž nejdou. A zároveň dokonce nevyrostou, pokud je zasadím do tohohle, tak jsem vyzkoušel, že nevyrostou. Vadí jim ty torčky, teda ne asi konkrétně torčky, ale vadí jim, že něco ve výšce 2 bloků je kolem, předpokládám. Protože když dám ty, teda torčky, že jo, pochodně česky, když dám ty pochodně pryč, tak z tohohle už vyrostou. To jim nevadí, když je kolem nich plot na výšku 1. Ale nemusí být vůbec nic a vyrostou taky, a jak vidíte, ty listy nedělají problémy. Břízy jsem teda začal sadit, protože jich mám málo, tak jsem tady dal dvě řady bříz a jenom řadu buků, abych vyrovnal poměr. Tady mám bednu, ve které mám připravené sazeničky, které postupně se shromažďují, a nůžky na stříhání listí. Nůžky předpokládám pořád, že tahle série prostě je pro začátečníky, pro starší a nepokročilé, takže vysvětluju pokud možno vše. Nůžky se teda vyrábějí, že dáte dvě železa do té matice stavěcí a vzniknou nůžky. Rozestupy mezi stromy jsou 4 kostky, což stačí k tomu, aby si navzájem nelezli listím, ale zároveň se listím dotýkají. A to má tu nevýhodu, že když pokácím jenom některé stromy, tak ty listy zůstanou napojené a neodpadají. Protože vlastně pořád jsou napojené na nějaký strom, sice na vedlejší strom, ale to jim je jedno, jim stačí napojení na nějaký strom obecně. Takže ideálně musím vždycky pokácet všechno, aby mi ty listy opadaly, anebo tam ty listy teoreticky můžou zůstat, až pokácím ten strom, na který jsou napojené, ten vedlejší případně, tak listy opadají. Teoreticky mě napadá tím pádem, že můžu kácet a sázet a ty listy nikdy neopadají, protože průběžně dorůstají stromy, na které se ty listy napojí, a tím pádem neopadají. Zatím je nechávám opadávat, protože ještě chci sazeničky do zásoby. Až budu mít sazeniček dost, tak začnu listy stříhat těmi nůžkami na stavbu věcí, jako zelená věc a navíc průhledná věc. Dá se pod to dát světelný zdroj, ať už louč nebo ten světlit a jiné světla, a svítí vlastně skrz ty listy, prosvítají a zároveň ty listy je trochu zakrývají. K nůžkám ještě, oni jsou dost, jak vidíte, jenom 238 použití mají, což se zdá dost, ale není to tak moc. Stačí, myslím, že by to nestačilo ani na prostříhání tady všech těch listů z jedné várky stromu. Takže jsem si na ně chtěl dát v minulém díle, jste možná viděli, chtěl jsem si na ně dát
tu trvanlivost, jak se to jmenuje, odolnost, ne, jak se, nerozbitnost. A zjistil jsem, že vůbec se vlastně nedají kouzlit standardně ve stolíku, takže veškeré kouzla, které na ně bych chtěl dát, tak musím přes knihy. Musím si vyrobit okouzlenou knihu a tu knihu pak spojit s nůžkama. Kromě trvanlivosti asi ještě efektivita by šla, aby se stříhalo rychleji. A do třetice ještě se hodí na nůžky, může hodit ten silk touch, něžný dotek, protože se tak dají stříhat například, nevím jestli ještě něco, ale dají se tak stříhat pavučiny, například v zapomenutém dole, opuštěném dole, se tak dají prostě stříhat pavučiny. Normálně bez toho něžného doteku se ustřihnutím vznikne klasicky to, co z pavouku, to vlákno, ale když chcete pavučinu jako takovou zachovat, tak tím něžným dotekem je třeba dostat něžný dotek na nůžky. Pavučiny se pak dají používat, viděl jsem je třeba použité jako kouř nad komínem, tak se dá pár pavučin, vypadá to jako obláčky kouře, anebo se využívá toho, že vlastně zpomalují, když se do nich něco vleze, takže se dají umístit na různé zařízení, kde něco projíždí, prochází, co chcete zpomalit. To je použití. No, dále, jak jsem tu kopal tu místnost, tak jsem se prokopal vlastně až zase do toho svého, tady jsou ty dveře, kterými se vchází, jo, tam je portál za dveřma, tady je portál a tady jsou ty dveře, kterými se vchází do podzemí, takže tady jsem se do té chodby vlastně prokopal skrz, tady jsou dveře do stromovny a zároveň tady je ta místnost na slimy, na želé, zelené želé. A do té jsem se taky prokopal skrz tady. Ups, pojďme. Tady je vlastně díra dolů. Tady jsem si udělal schody. Jo, a tady je ta místnost, ve které se rodí žele. Ty slime chunky takzvané. Takže nemusím teď naokolo a dá se tady skrz stromovou farmu vždycky slézt dolů a podívat se, jestli se urodili. Takže to je stromová farma. Jak vidíte, barva listů se liší. Duby a břízy mají rozdílné a opravdu, když je ostříhám ty listy, tak si zachovají tu barvu i ostříhané a dají se použít, když je položím pak na zem, tak mají každý jinou barvu. Takže to je jedna změna. Stromová farma je přesunuta. Jinak tady všechno při starém. Obilí už je zase zralé skoro. Mimochodem, dneska jsem dělal pokus, udělal jsem si obilné políčko a trvalo až hodinu a půl, než poslední z toho obilí vlastně dozrálo. Tady už v minulém díle bylo jednak ještě zase pohled na, nemůžu se nabažit, pohledu na kopuly zevnitř i zvenčí. Tyhle políčka jsou tak jenom narychlo, kde jsem si chtěl narychlo vypěstovat nějaké věci na obchodování s vesničany. Tady to určitě není takhle definitivně chaoticky. Jsem tady prostě volnou hlínu využil a nasadil jsem tu, jak vidíte, dýně a tady jsou melouny a brambory a mrkev. Brambory a mrkev se pěstují stejně jako ta pšenice, jako to obilí, prostě se nasází, mají nějaké fáze, když jsou zralé, tak jsou dole vidět upaty ty plodiny, takže tohle je zralá brambora a tohle jsou zralé mrkve. Když je sklidím, tak z nich vypadne statisticky víc, než jsem zasadil, takže postupně čím dál víc mrkví a brambor. Z brambor ještě vypadává občas jedovatá brambora. Ta, myslím, nemá zatím žádné použití, nedají se z ní dělat ani lektvary, ani nic, je prostě jenom jedovatá. Takže ta se vyřazuje z chovu. A melouny. Melouny a dýně jsou jedny z mála plodin, které se dají pěstovat automaticky, aniž by je bylo nutno ručně sázet. Zatímco tohleto nebo případně pšenice vlastně se dá sklidit vodou, že se zalije vodou, tak se dá sice sklidit, ale pak se musí znova zasadit, protože jí to vyplaví pryč. Dýně a melouny, jak vidíte, rostou tak, že zasadím tady tu část, vyroste takový nějaký stvol a vedle něj potom vznikají ty plody. Tím pádem se dá udělat to, že se pod to místo, kde rostou ty plody, se dají písty a ty, když se vysunou a zvednou tu dýni o jedno výš, tak ona se jakoby utrhne od toho stvolu a zůstane vyset ve vzduchu jakoby, jo, sklizená. Stane se z ní taková dýně. Zůstane takhle se vznášet.
Jinak se sklízí nejlépe sekírkou, dýně i melouny, ale dýně se sklídí takhle jakoby celá, kdežto když sklídím meloun, tak se rozpadne na jednotlivé dílky melounu. Ale jak vidíte, zůstane tam ten stvol. Takže teď, když to nechám, tak zase se urodí další meloun. Takže tady se dají dát všude písty, ty písty se zvednou, ty melouny odskáčou, já je se sbírám a nemusím nic sázet znova, protože zůstaly ty stvoly v pořádku a zase rostou dále. Tím pádem se dá dělat automatická farma na melouny či na dýně. Dýně se jíst nedají, dají se použít pouze na světlo, že se dovnitř dá ta louč a vznikne vlastně taková ta svítící halloweenská dýně, Jack O'Lantern. A melouny se dají jíst, ovšem je to jeden z, jakoby, z nejhorších jídel, protože zasytí na velmi krátko. Dají se snadno pěstovat, rostou relativně rychle, ale když prostě jíte melouny, tak jíte každou chvíli, protože je sníte a za chvilku zase máte hlad. Tolik tedy k políčku a zajdem se ještě podívat na vesnici, na vesničany, lépe řečeno, jak si vzpomínáte v předminulém díle, myslím si, jsem nazbíral vesničany, dva zombí vesničany jsem chytil a vyléčil, už bude za chvilku tma, tak možná si asi trošku zabojuju. To mám kořisťák, tak si přepnu na ostřák, který zapaluje a neodráží od sebe lidi, abych mohl bojovat. Takže tady vidíte, jak se rozvinula vesnice. Já jsem si ji oplotil jsem si ji zatím blbě, protože jsem ji oplotil pískem. A písek je jedna z mála věcí, jedna z věcí, kterou ten Enderman může brát, jo, kostky může vytáhnout, takže až jednou přijde Enderman a vytáhne mi odsaď kostku z té zdi, tak sem vtrhnou potom natěšení zombies, kteří villagery, vesničany mají velmi rádi a vybijou mi vesničany. No, vesničani se rozmnožili, je tu i golem vzadu, to, co tam chodí, je železný golem, který ochraňuje vesničany, ten vznikne automaticky. Naposledy vlastně jste to viděli v tomhle tvaru, že to byla jenom ta oplocená věc s tou střechou. Jak vidíte, už jich je teda více. O nich bude ještě jeden celá úplně speciální díl, to se zase těším, to bude vysvětlovačka, protože kolem vesničanů existuje spousta různých pravidel, podle kterých fungují. A navíc se teda od verze 1.8 celkem změnil ten systém, takže si zavysvětluju, jak to teď je. Už mám v kreativním režimu, už mám rozjetých několik pokusů s nimi, abych přesně tedy zjistil, jak to funguje. Například jedním z mýtů, na které narážím a který tak není úplně pravda, je, že vesničané se nerozmnožují, že se sami od sebe, že se s nima musí obchodovat, aby se rozmnožovali. A to není tak úplně pravda, to už jsem si vyzkoušel, že není. Takže tady ještě budeme pokračovat s dalším rozvojem, ale to až v některém z příštích dílů. Tam je vidět hezky svítící kopule a já vyrazím zpátky skrz teda území nepřátel. Tady mám vlastně přepouštěcí komoru, aby mi neutekli, když budu odcházet, tak tam jsou ještě druhé dveře, aby jo, mi neunikli občas vesničan, že by se mi tu bokem, abych si otevřel, aby vyběhl. Tak když se to stane, tak zůstane tady v tom meziprostoru a já ho zase zatlačím zpět. No a jsou tu ocelové dveře, protože vesničané si dřevěné dveře umí otvírat, takže by mi odešly. Ty druhé už jsou dřevěné, protože tady už by se dostat neměli běžně. Takže já jdu zpátky ještě do kopule, protože na závěr si ještě ukážeme, jak vypadá ta kopule zevnitř v noci, protože ty listy, o kterých jsem mluvil, které jsou tam v tom designu použity, nejda, já jsem se nenajed. Se říkám, proč mi to neběhá a já nejsem najezený. Takže bych se neuzdravoval. Hele, Enderman, tak si ho buchnu, ale vezmu si na to kořisťák, ať mám z něho perly. Snad. Pojď, jejda, to bylo efektní, pojď. Pojď sem, podívám se na něj, ať se naštve. Ty jo, vůbec mi, a jo, už jsem ho trefil. A ještě jeden, to jsem zjistil během toho lovu na Endermany, že jsou často ve dvojicích. Jejda. Tak co, kde jsi ještě? Tady? Tak co, umřeš? Už? A co perla? Nic. Dobře, a ještě tu máš kámoše. Jejda, zase jsem zahodil meč. Kde je? Tu je.
No a ten mě bude střílet nepříjemně. To šlo. Tak, jejda. A je tam, jsou tam perly, teď se k ním musím dostat na okolo. Takže si to obejdu. Vejda obejda, nebo jak to bylo? Vedych. Kde jsou? Tady jsou. Šup, pěkné. Dvě perly, no vida. Díky tomu kořistnímu meči. Tady je vidět teďka ten zelený, ještě je tam Enderman. Zkusím ho přilákat aspoň tak, že se na něj podívám, ale asi ne. Mimochodem ten systém s tou nášlapnou deskou se osvědčil zatím perfektně. Ještě mi nikdy žádná kráva neutekla a dokonce jsem tady jednou viděl krávu v té přecíni. A pak už tam nebyla, takže si myslím, že si sama šlápla na disku časem a vlezla dovnitř. Takže i když by utekla nějaká, tak by to vlastně mělo umožnit, že se sama vrátí. Je tu ten Enderman, ještě bych si ho ťuknul. No, Creeper. Není. Tak nic. Tam jsou různí, tam je Enderman, ne, to je zombie. Já už vlastně můžu jít tady, já mám teďka dveře na všechny čtyři světové strany z té kopule, takže musím si zvyknout, že už nemusím chodit tam předem, ale tady. Tak, no a noční pohled, jak vidíte, je zelenější, už jsou jakoby neprůhledné ty. Tady ty. Jak se tomu říct, ornamenty, tak to je to slovo, které jsem hledal. No a zajímavý efekt, tady když se podíváte na ty dva, tak každý vypadá jinak. A ne, to není jedno z dubu a druhé z břízy, obojí dvojí ty listy jsou dubové. Tady dokonce je vidět, že ten krajní má stejnou barvu jako tady ty a ty ostatní jsou zelené. A důvodem, proč to tak vypadá, je to, že když si dám F3, tak třetí řádek od spoda vlevo, je biome Desert Hills, pouštní hory. A když půjdu k tomuto ornamentu, plains, planiny. Tady Desert Hills, tady je ten zelený, škaredě zelený a tady jsou ty šťavnatě zelené. Čili ano, ověřil jsem, že na poušti jsou ty stromy takové jako vyschlé, vysušené, mají tu zelenou takovou suší, jo. Kdežto, když jsou mimo poušť, tak mají tu zelenou takovou to. A dokonce teda funguje i to, že když jsem ostříhal stromy dole v podzemí, které byly původně vlastně byly všechny měly stejnou barvu, to listí, byly ty pouštní verze, tak podle toho, kam pak to ostříhané listí položím, tak bude mít tu barvu, jo, podle toho biotopu, ve kterém je použiju. Takže barva závisí na tom, ne kde jste to nastříhali, ale na tom, kam to položíte, do jakého biomu. Takže mi prochází skrz moji kopuli částečně planiny a zbytek jsou ty pouštní hory. No a poslední asi věc je, že teda začínám tady se skladem si vyrábět. Tady je středová kostka, ze které dosáhnu do všech, ano, to je nevýhoda tady těchto rámečku jako obrazových, protože z téhle dálky je to v pořádku, ale jakmile bych si stoupnu blíž, tak už klepnutím otáčím ty věci v rámečku. Zatím to mám takto s rozestupama. Mezi ně, kdybych potřeboval další bedny, tak se dají vložit ty trapet chest, jakože zaminovaná bedna, nebo jak to nazvat. To ještě když tak si vysvětlíme. Ale už teď vím, že jsem to udělal asi špatně, protože jednak mám bedny v centrálním příchodu, když bych chtěl potom vlastně mít příchod ze všech čtyř stran do tady té, tady bude vlastně, vykope se asi okolí, bude tu jenom vlastně plošina, která bude ve vzduchu se vznášet, v uvozovkách ve vzduchu, a budou k ní jenom můstky od těch jednotlivých čtyř dveří. Tak vlastně ten můstek povede, pokud povede centrálně, tak bude končit proti bedně. Jo, měly by být posunuté o jedno vedle, aby tady byla bedna a tady byla bedna a tady byl průchod dovnitř do toho skladu. Takže to se asi ještě bude nějak posouvat.
A další věc je, že já jsem ty vidím tě zombíku. Úroveň vstupu udělal podle původních dveří, kde byly. To znamená, že je o 2 kostky níž, než jsem postavil ten sklad. Takže by to znamenalo, že buď to budu muset mít někde tady hned schody, abych vylezl nahoru a pak už ve výšce, jo, o dvě kostky vyšší šel k tomu skladu, nebo budu mít rovnou věc a tady budou schodky až na konci u toho skladu, kterými se k ním půjde. Když dám rovnou a schodky až na konci, tak vlastně odsud bude ten sklad vysunutý trochu nahoru a bude možná zavazet, když teď nezavazí, tak možná ne, možná to tak nechám. Ale úvaha byla, že by mi zavazel v pohledu na tu kopuli. Takže uvažuju, že to ještě jakoby o 2 kostky posunu, což nemusím celý sklad, stačí, když to odkopu a dám 2 bedny ještě pod tady ty stávající. Tím se dostanu na 5 beden, což je dost vysoko, asi 4 bedny je tak rozumná výška, kam se dá ještě dosáhnout. Takže když pod to dám další 2 bedny, tak ty horní akorát musím pak zrušit a přesunout jinam, což by se asi dalo. Ale stejně asi všechny ještě budu posouvat o jednu pozici do boku, abych měl ty středy průchozí. Takže to mě bude čekat zase pakárna s tím, že všecko vyndat z bedny do sebe, což myslím vychází na 2x. Bedně je 6x9 řádků a ve mně, v mém batohu, v uvozovkách, v mých kapsách jsou 3. Takže každou bednu, pokud všechno vyprázdním a budu mít prostor pro ty věci z bedny, tak vlastně na 2x se musí přenést z bedny do bedny. Ale to se dá prostě v klidu, si to budu klikat a taky meditativní zen záležitost. Takže to by byly asi průzkumy, ukázky mých novinek. Tady ještě přibyly další plány, které jsem si vzpomněl později. To všechno, myslím, bylo. Králici to asi nějak možná končilo. Takže automatická farma na slimy, na ty zelené skakající kostky, která by je sama automaticky zabíjela a sbírala z nich ty slime boly, myslím, že se to jmenuje, ty kuličky. Pak taky bych rád našel koně a osly a vyzkoušel je množit a oni jsou různě, skáčou vysoko a běhají různě rychle a dá se na tom vyblbnout. Pak jsem si vzpomněl, že chci zkusit farmu na čarodějnice, to znamená najít čarodějnickou chatku někde v bažinách a kolem udělat věci, aby se tam rodily čarodějnice. Najít sněhový biom, o nějakých už vím, během svých průzkumů mapování jsem našel sněhové místa. Tam se dá těžit led a sníh, se kterými se taky dají dělat pak další kouzla. Najít mesabiom, což je biotop, který se skládá z barevného jílu. Je tam spousta jílu a je tam jíl různých barev, takže se z něho dá stavět zase zajímavé věci. No a taky udělat si farmu na ovce a barvit vlnu, barvit ovce teda přímo a získávat barevnou vlnu, kterou chci využít hlavně při stavění těch ruditových zapojení, že se dají rozlišit tím, že se dělají z různé vlny ty podkladové kostky, tak se dají rozlišit různé větve, že tahle větev je nějaká řídící a tahle je časovací a podobně. A tady ještě v zadní části kopule vlastně, tady je spousta skály, kterou chci dát pryč, aby ta kopule byla vidět i ze zadu. A vymyslel jsem, že to budu dělat TNTčkem, tedy vybušninami, takže ještě nás čeká nějaký díl, kde to bude bouchat a to bude, věřím, dost zábavné. Hlavně, když se mi podaří neomylem odbouchnout si i část té kopule, což vždycky hrozí a spousta videí i zkušených hráčů existuje o tom, jak se jim nepovedlo odhadnout sílu výbuchu a zničili si části svých, tak uvidíme, jestli se mi podaří nepodařit odhadnout taky. Tady bylo ještě původně, když jsem kopal tu velkou jeskyni uvnitř toho kopce, tak vlastně tady až dozadu to vedlo a to půjde pryč všecko. Takže všechno a myslím, že jo. Mějte se.